Dobrý den, vítáme vás u druhého dílu naší taneční školy. Alias Minutek s duem Egon. Přivítejme našeho kamaráda, maďarského pianistu Šékeho. Buď pozdraven, Šéke. Ahoj Šéke. Tak a pojďme do práce. Pochopitelně. Pro začátek si zopakujeme kroky z předešlého dílu. Já poprosím Olmího, aby vám je ukázal. Velice rád. Můžeme? Šéke. 3., 4. Ruce. Tak a teď si ukážeme 3. takt, takzvané očnicové vlny. Jistě. Šéke. 3., 4. Tak a teď si ukážeme 4. takt, odkrytí slabin. Šéke. 3., 4. Skvělý. Myslím, že si to teď můžeme dát pěkně celé. Samozřejmě, Arvin. Přichystej se, Olmí. Jen se přichystám. Ano. Nebude mi to trvat dlouho. Můžeme? Ano. Šéke. 3., 4. Ruce. Počnicové vlny. A odkrytí slabin. Tak. Skvělé. A teď si to dáme spolu, Olmí. Samozřejmě. Na to jsem se dnes nejvíc těšil. Já také. Tak pojďme. Šéke. 3., 4. A to by pro dnešek mohlo stačit. A jako již tradičně v každém dílu zde máme hosta. Dnes je jím reklamní a klipový režisér pan Jakub Kohák. Ahoj kluci. Ahoj, Jakube. Nazdar, Jakube. Ahoj. Kluci, já jsem vám přines tady dárek. Je to párek strnečků, ale trošku se mi v igelice polámaly nohy, tady 3 a parušky. Nevadí. Nevadí. Aby si s tím porádíte. Tančící srny do tančícího pořadu. Já si myslím, že to je dárek na místě. Položíme. Tak já jsem rád, že jste rádi. Jakube, 3 otázečky. Jsem s nima, kluci. Mě by zajímalo, a myslím si, že je i tady Arnošta. Ano. Co si myslíš o duo Egon? Jako Duo názval? Egon, to je moje oblíbený duo. Lepší než třeba duo Ervín, myslím, že se jmenoval, ale už si to nepamatuju. Jste prostě jedni z prvních u mě. Perfektní. To je skvělý. Ty pracuješ jako režisér. Co jsi dneska dělal? Dá se to tak říct. Tak dneska jsem byl na plavání, pak jsem byl ve fitku, tak na půl hodinky, viď. Potom jsem byl v kosmeťáku, když máme to natáčení a pak jsem vlastně dojel metrem až sem k vám. Jakube, nejsi unavený? Trošku mě to zmáhá, ale teď, když vidím vaši energii, tak se to trošku na mě jako přeneslo. Tak jsem takový, jakoby teďka, jak se říká, lidově ve formě. Paráda. Skvělý. Co ty a tanec? No vy to možná nevíte, ale moji fanoušci vědějí, že jak lidstvo vyslalo takovou jako destičku do kosmu, tak tam je taková paní a pán a nějaký informace nepodstatný, tak ten pán je jako podle mě dělaný a já jsem to stvárnil tancem. Výborně. My to samozřejmě víme. Nicméně, nechtěl bys si s náma zatančit? No jestli by to bylo možné, tak bych si nějaký prvek s váma, jak se lidově říká, šoupnul. Výborně, budou to prvky 3, běž se převlíknout. Tak jo, děkuju. No a než se jako převlíkne, vy se můžete kochat pohledem na náš krásný pohár. Kde je ten kluk? Já nevím, jo. Šéke už chce jít domů. Co, Šéke? No keď se jdeš, Meděk Haza. Půjdeš domů, jo? No tak Jakube, no kde seš? Spěchám, kluci, No kde seš, člověče? To není možný. Já jsem se zasekl v šatně se slečnou kostýmem. Ale tebe, ty jsi kanec, co? No jo. Pojďte, kluci, dáme to. Nemáme čas. Přátelé, Šéke. 3., 4. Tak, přátelé, a to je pro dnešek vše. Mějte se moc hezky, cvičte a hlavně bavte se tancem. Na viděnou. S duem Egon.